Rekonstrukce nádraží Praha-Vysočany se rozbíhá na plné obrátky. Ještě předtím ale z okolí stavby zmizelo několik pamětních desek, které připomínají hrdiny pražského povstání. Desky mají statut válečného hrobu, takže jsme se domluvili ze správou železnic, že si desky dočasně převezmeme, budou na radnici a až se to nádraží zbourá, bude to tady nové, pěkné, krásné, tak budou desky opět navráceny na toto místo, kde vlastně se spadly ti hrdinové. Jedna z desek byla umístěna hned u vchodu na Vysočanské nádraží a patřila Rudolfu Daleckému. Což byl vyjednávač tady vlastně povstalců a byl zákeřně zastřelen posádkou obrněného německého vlaku. A tady ta druhá deska jsou vlastně železničáři, kteří padli také v pražském povstání. Poté sneseme ještě z výpravní budovy zděné nápisy původní. V další fázi vlastně tady stavební firma začne demontovat střechu, kde se vlastně při bližším ohledání našel eternit, takže to je nebezpečný materiál, se kterým se musí nakládat opatrněji. Jakmile bude budova zbavena tohoto eternitového materiálu a takového toho balastu okolo, tak se začne dámhle v té zadní části s demolicí těch objektů. Poté, co bude stařičká budova nádraží zbořena, stavební práce na nové odbavovací hale by měly pokračovat v rychlém sledu. Dojde k otěžení náspu, na kterém se právě nacházíme, a vlastně nová výpravní budova vznikne na úrovni současné Paříkovy ulice. Dvě koleje, dvě nástupištní hrany, výpravní budova, to bude všecko letos v roce 2021 a v roce 2022 se stavební práce přesunou na sudou skupinu, čili druhou část nádraží, kde vznikne druhé ostrovní nástupiště a třetí nástupiště. Nová výpravní budova bude moderní a bezbariérová. Rekonstrukce nádraží je velkou událostí i pro Prahu 9. Ve mně se pere pocit nostalgie s pocitem toho, že asi ta rekonstrukce je opravdu potřebná. Vznikne tady moderní stanice, bude tady vlastně rychlejší provoz a věřím, že to přinese obyvatelům Prahy 9 lepší spojení jak do centra Prahy, tak na východ směrem na Nymburk. Oprava nádraží Vysočany je součástí velké rekonstrukce trati z Vysočan do Mstětic. 15-kilometrový úsek trati bude tříkolejný a plně elektrifikovaný. Na trati se zvýší i maximální rychlost ze současných 100 na 160 kilometrů a vznikne tu třeba i nová zastávka Praha Rajská zahrada. Lukáš Kubát, Televize Praha.